Hej, brácha, půjdem. No, dneska tak sladký sny. Pojď ticho. Hej, co to děláte? Běž, stůjte, Ej, Stávej, počkej, stávej. Dělej, zdroj. Dělej. Jdem po nich, rychle po nich. Dělej. Tam šli? Schov se na hajzli. Feli, pojď sem. Ty běž tam na ten směr a já jdu semka, jo? Takhle se setkáme. Školu si obejdem až naposled, jo? Brácha, pojď. Brácha, slyšel jsem fotra. Máš je někde? Ne. Brácha, fotr. Ani v bazénu nejsou. Brácha, fotr bude. Ani ve striptease baru. Já nevidím vůbec, ani na fotbale. Tak půjdeme do školy spolu. Zeptáme se učitele, jestli je třeba neviděl. Brácha, připrav se. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den. Co si přejete? My jsme rodiči Janka a Mafiánka. Neviděl jste je někde? Ne, vůbec. Aha, tak to bude asi omyl. Tak děkujeme a nashledanou. Počkej, já jsem je teďka viděl, já je vidím. Pojď, rychle, jdeme po nich. Kam se schovali? Pojď, zase tady budeme běhat chvilku po tomhle placu. Já nevím, kam se vůbec schovali. Já se jdu podívat za diskotéku. Jo, běž. Tam nejsou. Pojď sem. Tak jdem, trošku tady prohlídnem. Já tady nic teda nevidím nikoho. Co ty, Feli? Matka. Já teda ne, taky. Dobrý den, pane Prokope. Neviděl jste tady naše syny, prosím? Jak se jmenujou? Janet a Mafiánek. Ne, žádné takové jsem tady neviděl. Aha, tak to bude asi opět. Děkujeme vám. Nemáte zač. Koupaliště. Jo, já vím. Pustí. Kde jsou? Nevidíš je někde? Jsou třeba v bazéně? Fotr. Tady nejsou. Já jdu semka se kouknout. Půjdu vylízt tam nahoru, možná něco uvidím. Možná tu dělu vidíme líp, to je taková rozhledna. Brácha, fotr. Nikoho nevidím. Takže už zbývá jenom jediná budova a to je diskotéka. Fotr. Pojď do diskotéky, pojď. Jsi tady? Běžím. Kde seš? Ano, může mít? Můžem. Doufám, že tam Tady máš ještě nepůjde. tady je zlízkej, tady tímhle je zlízkej. Dobrý. Tak a stůjte! Už jsme nasedli. No. Stůjte oba dva. Budete to mít ještě horší, neutíkejte. Budete to mít ještě horší. Fotr. Budete mít ještě horší. Neutíkejte. Tak pojďte s náma. A ne, ty se neopije, Janko. Jo, já jsem to dostal do nohy. A od koho? Jo, od tebe. Můžu chodit, brácha, zdrhni za mě. Tady dostal se ještě. Au. Tak to. A teďka pojďte domů. Vyřídíme si to s váma a pojďte. Já jdu první, takže pojďte. Nemůžu, bolí mě noha. Pojďte, jdeme. Taky. Dělejte. Když věra do nohy. Nádej si aspoň, to pomůže. Feli a zavři, až budeš poslední, jo? Kde jsou? Já jsem za vama. Bacha, matka je za námi, do prčic, matka. Zahoď to. Utíkejte domů a hnedka mi to dáte. Já, mě bolí noha. Pojďte k rodinnému stolu. A ty nic neházej. Dostaneš to. Dívej se, co dělali. Tak teďka se tady všichni napítem.
mlíka, oba dva se napijte mlíka. Já nemám žízeň. Má bracha. Fuj, to cígo. Dej mu taky mlíko. A ty cigán tady všechny dejte. A ty, Feli, se taky napij mlíka. Dívej se, co děláme. No. Nechte tady, dejte nám všechny cigarety. A Feli, ty si dej taky mlíko. A ty vypadni, mafiánku, nebo to dostaneš ještě víc. Jo. Vypadni. Že mě od fotra bolí noha. Kolik jste toho Nechám si měli? už Jsi pryč, mafiánku. Tak a pojďte si to teďka Jo. Takže, oba Janek, za to, že je starší, tak dostane, dáme ti jeden domácího vězení a povinných prací. Budeš chodit k sousedům, budeš dělat farmy, budeš plnit ledničku, budeš vysávat a všechno. A ty mafiánku za to, že jsi tak malý, tak mu budeš pomáhat a furt, co bude on chtít. Jasný? Jo? Dejte nám zbytek těch cigaret. Bože, no. Já ti dám toto, místo cigaret. Brácha, nechal jsi z nějaký u sebe. Já vám ještě dám. Pojď, každý na Dej holu mi dostanete. jedno. Sundejte si dresy. Sundejte si všechno. Napij si. Au, au, Tak a ty to dostaneš ještě všechno. Au, to bolí. Nechal. Au. Pojď, A ještě meče dostaneš. Mám jointa. pojď Tak a už ven. stůjte. Pojď ven, dej mi jedno. Stůjte. Dejte nám všechny cigarety. Mám jenom toto. Na, tady máš. Jsou všechny moje. Ježiš, no. Jdu do školy. Hej, fotre, co ty to, dej A mi. mafiánku taky. Fotre, dej mi, dělej. Nehu to. Fotre, nehu ještě to jsou tabák. naše koupený. Ještě nejste plnoletí. Nejste plnoletí prostě, takže běžte si klidně, běžte si. Já jdu k sousedům uklízet. A tím pomoct. Pojď, a mě bolí noha. Podívej se, jestli tam nemají nějaký. Hele, tady mají na stěně. Jedno. Pojď. Hej! No, potáhni si. Mafiánku domů. Janku, pojď sem. Janku, jenom ty, přečti si tam to, co jsem ti napsal. Ano,